Čoho se podrá? A čoho se měli vítat tohoto speciálního, dá se speciálního Pokémon Go Info? Ale Ondro, proč je vlastně tak speciální? No, protože když jsme minule, to bylo info, jak jsme to spojili s tím komputerem, že jo? Mm-hmm. Ano. Tak minule jsme vám řekli, že sice víme o tom, že bude nějaký event, ale že o tom uděláme speciální video, protože tam toho je tolik, že by se to do toho videa nevyšlo. Takže je to tady a je to tady video o Pokémon Go Kanto Tour. Začneme asi tím, že tato Kanto Tour probíhá 20. února od 9. od rána do 9. do večera. Je to kvůli tomu, že tento rok oslavíme 5 let po vzniku Pokémon GO, tak se nám Niantic rozhodl udělat tuto menší virtuální celosvětovou akci. Budete se jí vlastně moc účastnit úplně všichni, prakticky ano, ale více si užijete, když si zakoupíte tiket. Ano, protože bez tiketu jakoby moc toho nepochytáte ani něco. No. No, ale když máš s tím tiketem, tak si o něm něco povíme, že ano. Takže tento tiket si můžete normálně koupit v shopu, stojí zhruba 300 korun, jo, ale některé mobily, tam je třeba taky Bugem mají levnější nebo tak, už jsem to viděla, na vlastní očíska. A po zakoupení tiketu vás čeká velmi, ale že velmi důležité rozhodnutí, a to jestli červená verze nebo zelená verze. Ano, máme zde dvě barvy, a to zelenou a červenou, jak už Nelly říkala. A určitě se ptáte, jaký je v tom sakra rozdíl, jako jestli to není jedno, jako že to se mám rozhodnout, jestli mám radši červenou nebo zelenou. Ne. Jako jo, rozhodujete se, ale není to tak, že si řekneš, že zelená je hezčí, to fakt vás teďka nezajímá, protože vás zajímá to, že každá barva má větší šanci na to chytit si určité pokémony na incense a také je tam větší šance na shiny, což je... Ale jenom ty určité, která má každá barva. Ano. Ale to si řekneme za chvíli. Nebojte se. Ano. A budu se respawnovat prvních 150 pokémonů z generace Kanto, ale každá barva bude mít své určené pokémony. Takže pokud chcete nazbírat úplně všechny, tak budete muset tradovat s kamarády, kteří budou mít jakoby tu druhou verzi. Přičemž díky tomu ještě bude zvýšen distance tradu na až 40 km. Ale pozor, je tady velké pozor. Jakmile si budete jednu ze stran vybírat, nebo si budete chtít vybrat, tak pozor, už to nemůžete změnit ani vrátit zpátky to vaše rozhodnutí, jo? Takže vybírejte vážně opatrně, s rozmyšlením. Jestliže máte třeba tiket koupený na dva vaše účty, nebo jste třeba dva kamarádi, jo? Každý jiný účet, tak si každý vemte na každý účet jinou barvu, jo? Doporučujeme vám to. A je to i doporučené jako takhle celkově. A pokud už jste si tiket zakoupili a třeba jste na výběr nedostali a říkáte si, že co se děje, a nebo si nejste jistí, jakou barvu si kurník šupa vybrat, tak se nemusíte bát, protože tyto barvy si budeme vybírat až blíže datu tohoto eventu. No a teď už si pojďme říct ty určité spawny těch určitých barev. Na incense si budete chytat hlavně do pokémony Ekans, Oddish, Mankey, Growlithe, Scyther a Electabuzz a budete mít větší šanci získat tyto shiny pokémony. Bulbasaur, Charmander, Squirtle, Pidgey, Ekans, Pikachu, Nidoran, Holka, Oddish, Diglett, Mankey, Growlithe, Ponyta, Shellder, Drowsy, Krabby, Hitmonlee, Lickitung, Scyther, Electabuzz, Eevee, Kabuto a Dratini. Přesně tak. Zde si budete moct na incense chytit tyto pokémony. Sandshrew, Vulpix, Meow, Bellsprout, Magmar a Pinsir.
A štěstí na shiny Pokémony budete mít na Bulbasaur, Charmander, Squirtle, Pidgey, Pikachu, Sandshrew, Nidoran, Pluk, Vulpix, Meow, Psyduck, Bellsprout, Geodude, Execute, Hitmonchan, Koffing, Tangela, Horsey, Magmar, Pinsir, Eevee, Omanyte a Dratini. A pokud se vám během tohoto jednoho dne nepodaří zhromáždit všech 150 Pokémonů, tak se nemusíte vůbec bát, protože na chytání těch Pokémonů budete mít čas ještě do 27. února do 8. rána, což máme event 20. takže tam je týden ještě navíc. A tento čas můžete taky využít k tradu evolv Pokémonů, gradování anebo chytání po dokončení úkolu, abyste ukončili svoji sbírku a získali odměny. No a jakmile dokončíte první linii Special Researche, tak získáte přístup k druhé speciální researchi. Jako dokončení bude nutné překonat obtížné výzvy, náročné úlohy, které budou stačit na další dobu, ale myslím, že za to shiny gluma to bude stát. Ano. No a pokud si zakoupíte tento tiket do určitého data, brzy to řekneme, tak získáte zdarma tikety na speciální researche na Community Day v lednu a v únoru. Lednový Community Day je naplánován na sobotu 16. ledna 2021 a tiket si musíte s tím pádem zakoupit do 13. ledna. A únorový Community je naplánován na 7. února 2021 a tiket si musíte zakoupit do kdy, Ondro? Do 4. února. Ano. A teď už teda konečně dostáváme k dalším tématům této kantotur. A zároveň to jsou taky témata, která už se týkají všech a ne těch, co si zakoupili pouze tiket, protože tohle budou přístupné všichni hráči. Ano. A jsou to raidy. V 5 fyzičkových raidech budeme mít Articuna, Zabrose, Moltres a Mewtwo, takže všechny 3 legendární ptáky plus ten Mewtwo. Dále tu budeme mít shiny Pokémony, jako jsou například Spearow, Fearow, Paras, Parasect, Hitmonlee, Hitmonchan, Ditto, Snorlax a Mew. Ano. No a to asi vypadá, že máme všechno. Jestli budou ještě nějaké bonusy během eventu, to sice nevíme, to ještě zjistíme. Takže... A řekne si mi to, až bude kam to tu promíhat. Z toho bude taky video, nebojte. No a mějte se hezky a u dalších videí. Čau čau! Čus! Počkej, napiju se, abych měl dobrou výslovnost. Okay. Chceš však, já si chce zaknout, no to říkám. Já jsem se trošku jít opravit, když se opoříznout. Já když se zaseknu, tak jsem... No to jo. Klapka poprvé. Action. Speciální Pokémonovou info. Tak čau. Co myslím, že když... Čau, já jsem Ondra. A čau, já jsem Nelly. A my vás vítáme. Musíme trošku vyznat na spolu. Zapas to nahrávání, ne? Zapomně. No, ať to kamera slyšíš. Jasný. Dobrý, tak jdem na to. Ano. Je to vlastně Ano. Je to kvůli tomu, že tento rok oslaví mé... Je to kvůli tomu... Tak už vím, co udělám pro mého v tomto věnou, jako v tomto. A. Frýčí. Go. Je to kvůli... A také zvýšené štěstí na určité Pokémony. Zvýšené... Každá barva má určité štěstí na určité šajný Pokémony. Opatrně a s rozmyšlením. Tak získáte přístup k druhé speciální researchi. A k jeho dokončení bude nutné překonat obtížné výzvy a náročné úkoly, které budou trošku nadležit. Znovu, protože to máš říkat s tím dramatem. No a pokud si zakoupíte tento tiket do určitého dne, 13. ledna. Ano, to je 13. ledna. Ještě já teda to upravím, že do 13. ledna, když to tak koupíš, tak získáš i na lednový, ale pokud chceš pouze tiket na únorový, tak stačí do 4. ledna. Února.
To je se hezky, to znovu říct až potom. Já vím, co řeknu potom. Já to komru. Dále jsou zde shiny. Shiny. Mm-hmm. No, a mějte hezky. A mějte hezky. Mějte hezky.